vás zajímavé. Určitě minimálně z toho pohledu, kdybyste třeba chtěli budovat svoje komunity, když třeba máte nějaký začátek nějakého projektu, tak si myslím, využití tohoto tokenu by měla být součást nějaké komunitní aktivity. Já si myslím, že pro plno lidí je toto vtipný social token salad a sepsala jsem to, nebo by nazvala jsem to takhle z toho důvodu, že primárně je to o tom, že někdo si myslí, že social token je NFTčko, což není, potom si za chvíličku řekneme, že to NFTčko není, ale kombinace NFT a social tokenu může krásně budovat tu komunitu pro vás. Máme na sebe, tady ten slot je asi na hodinu, já si myslím, že fakt to bude tak půl hodiny, pokud potom máte nějaké otázky, tak se k ně ptejte. Tady je nějaký QR kód, který si oskenujete, to je ve všech síních a tady slečna, nevím jméno, Katka potom bude se klást otázky na hlas, anebo si prostě zvedněte ruku a zeptejte se. Tak, o čem to dneska tady bude? Dám vám krátké info o tom, kdo jsem, odkud pocházím, co dělám. Potom řeknu, co to vůbec social token je, jaká to jako kategorie v rámci krypta. Existují určité typy tokenů, jsou tři, které si taky spolu řekneme. A nakonec vám řeknu dva příklady o social tokenu, což znamená, jeden je, když autor měl NFT a šel do social tokenu a potom druhý bude abstraktní, kdy to bude opačně. Od social tokenu po NFT. Potom nějaký závěr s nějakýma věcmi, které já vám doporučuju, abyste třeba měli na paměti a prostě pro vaše otázky. Tak já se jenom prohodím vlasy, se mluvám. Jak se vám tady dýchá? Dusno, co? Tak. A krátké intro o mě. Já jsem Míša Malatín, někteří mě zná jako Míša v kryptu. A považuji se za NFT entuziast, což v podstatě znamená to, že nemyslím si, že NFTčka jsou o obrázcích, nebo že jsou NFTčka o nějakých collectibles. Tam ta use case z toho je úplně někde jinde. Ať už to bude, že za pár let, poněvadž tam budeme na sebe trvat třeba nějakou dobu, v rámci supply chainu, v rámci nějaké compliance. Ono NFT je vlastně jenom jako metadata, nějaká informace a s tím bych jsem chtěla aj podotknout aj potom na dalších prezentacích, že o tom to v podstatě bude, abychom si řekli, že NFTčky nejsou nějaké obrázky, ale že to je technologie, která má na UI nějaký obrázek. Jsem členka holek v kryptu. Holky v kryptu asi nemusím úplně nějak tady popisovat, kdo jsme, co jsme dělali, co děláme. A jenom v pár větách bych chtěla říct, že holky v kryptu v podstatě se snaží, aby se lidem v kryptokomunitách líbilo víc. Aby se nikdo nebala se třeba zeptat na nějakou otázku a podobně. S tím, že samozřejmě díky tomu děláme různé akce, aktivity, workshopy, rozhovory a tak dále. Tak, tím, že toto je otevřená komunita a věřím, že to je jakože překlad z open source, a open source je odvětví, kterém pracuji dnes a denně. Jsem projekták v Red Hatu. Tím pádem NFT, technologie, open source, software a tak dále, tak je mi velmi blízké a proto jsem rád, že jsem tady mezi vámi, kteří máte pro nesmyšlení. A hlavně se někdy byla aktérka, říkala, že tady asi 700 ajťáků, jsem s váma. Mám i sociální účty, na kterých jsem fakt mizerná. Bych řekla pravdu, toto mě moc nejde. Což je Twitter, Instagram, všude Míša v kryptu, kdybyste chtěli, tak mě napište. Ráda si pokecám o NFTčkách, anebo potom o Open Design Framework, kdy budu prezentaci asi zítra ve stejnou dobu, asi v jiném sále. Jsem geek a jsem za to strašně ráda a úplně jsem na slovo nadšená. To asi teď, že se mi klepe hlas, jsem strašný intoš. Se kouká se tady vydýchávat. Takže úplně nejoblíbenější jsou počítačové hry, Lego, miluju, stavebnice, Star Wars. Takže toto je o mně. A já začnu tady tímto tokenem. Asi to udělám to, že trošku budu mít takhle. Jsem mohla mávat těma rukama. Slyšíte mě? Já nevím, jestli mluvím takhle. Dobře? Jo. Dobře. Tak kategorie social token je asi ideální, když nás spadá do takového oblasti, kdy vy začnete jako nějaký umělec, je to takzvaný cold start. Teď si vy si řeknete, mám prvně prostě řešit nějakou komunitu,
mám řešit, jako mám utilitu, jako co by jsem chtěla dodat, poněvadž v podstatě na zřetku nevíte, jako by, co by třeba ta komunita chtěla. Máte nějakou vizi, ale třeba se tam úplně nedostanete, není to úplně třeba žádaný, což je taky důležité, aby se člověk uvědomil. S tím, že social token je ideální pro někoho, kdo například chce, je třeba youtuber, je třeba Twitch streamer, nebo je třeba i člověk, který dělá newslettery, který píše nějaké články, kdy v podstatě se chce zviditelnit a je to taková ta prvotní investice, kterou dáváte do komunity. Social tokeny jsou o tom, že vy investujete i nemalé peníze, abyste v podstatě podchytili tu komunitu a ty jedince, aby měli o vás zájem. Vlastně vy do toho social tokenu, kterému dáváte vy utilitu v rámci různých týrů, kdy v podstatě je to o tom, že máte nějaký balík social tokenu a podle počtu tokenu, který ten člověk vlastní, vy si určujete, co tomu člověku dáte navíc a proč by vůbec za váma měl jít. Je to o tom, že vy máte nějaký společenský kapitál, vy máte nějaký brand, vy máte nějaké znalosti, ať už to je ten osobní nebo lidský kapitál. A toto obrázku to ukazuje to, že vy vlastně, když jakoby začínáte s nějakou menší skupinou lidí, kteří mají zájem na to, abyste se vy zlepšili, začínáte úplně s minimální utilitou, s minimálními usery, počtem userů, vy v podstatě, díky tomu, že oni vám pomůžou to nastartovat, oni vám dávají úplně ty prvotní feedbacky, tak jejich jakoby utility nebo jakoby ty benefity, které oni mají z toho, co vy děláte, jsou o hodně rychlejší. Vám se potom může třeba zvedat nějaká utilita a potom i počet těch userů, ale ta druhá vlna není už tak intenzivní, co samozřejmě řekneme i později v rámci těch typů tokenů. Obě dvě možnosti se v podstatě spojí v jeden moment a to je to, kdy chce v podstatě každý umělec nebo nějaký kreator a tak dále, a to je adopce organická. Když v podstatě nemusíte fakt to tlačit, nemusíte prostě nahánět nějaké sponzory a tak dále, ale je to o tom, že vy to vlastně jenom jakože adoptujete. Že lidi v podstatě budou dělat lidi. Tak. A toto je, myslím, zásadní informace, že social token není NFT. NFT, jak všichni víme, ERC-721. A social token je v podstatě klasický token, který je zaměnitelný, což znamená, vy budete mít například vymintovaných 10 milionů tokenů a každý bude stejný, ale vy tomu dáváte tu utilitu. Vy dáváte utilitu té komunitě v počtu těch tokenů, kolik vím, a v kolik vy v určitých týrech jim dáte, aby to mohli používat, aby mohli se sami jakoby třeba jeden na jednoho bavit. Tak, existují... Aha. Jo, dobře. Já to měla tak hezky barevný. No, to se úplně nepropsalo. Tak, první typ je personal token, který v podstatě je generovaný někým, kdo je samostatný umělec nebo samostatný vytvářitel nějaké hodnoty, kterou chce v podstatě dát do komunity. To jsou takové ty základní a nejvíce intenzivní vztahy s těmi komunitními tvůrci, kdy vy v podstatě, pokud se teda rozhodnete, že chcete mít ty personal tokens, tak vy můžete například jim jako utilitu dát, třeba se tam budou potkávat, budou vám dávat feedbacky o tom, jak vy pracujete, budete v podstatě spolu budovat tu komunitu jako takovou. Že to nebude maximálně o vás, ale budou u vás lidi, kteří například tomu té oblasti rozumí a chtějí vás někam posunout. S tím, že když se bavíme o personal tokenu, tak je to hodně o tom, že ti lidi chtějí, a to už je z podstaty lidské vlastnosti, chtějí být exkluzivní, chtějí být unikátní, chtějí mít pocit, že někam patří. A k tomu patří ten osobní token primárně. Osobní token se používá i hodně v rámci claim to service, což znamená, že například já jsem UX designer a například budu mít tokeny, které budou mít například, že... Držitel tohoto tokenu bude mít třeba o hodinu mojí práce navíc. Že například máte někoho, máte třeba portfolio svých zákazníků a vy k těm fakturám přijete například jeden token, který bude říkat, OK, jsem s váma spokojený jako s mým klientem, máte tady k tomu ještě hodinu navíc v rámci toho tokenu. To je ta utilita, kterou to budáváte vy, nikdo jiný. Prospěch má samozřejmě vždycky více úplně taková ta první vlna těch držitelů toho tokenu, protože
Oni jsou ti, kteří s váma budují tu komunitu. Oni jsou ti, kteří v podstatě ví, kam se budete vy ubírat, a jim se ještě k těm tokenům, k té utilitě, nabolí už další vrstvy, které v podstatě budete potom později s nima budovat. Takže prospěch je úplně největší u těch prvních držitelů, spíše než u těch druhých a třetích vln, nebo v rámci komunitních tokenů, které jsou tady tyto. Ještě jsem chtěla říct tady k tomu, že... Slyšíte mě? Že personal token se nejvíce hodí v rámci creators economy. To si myslím, že asi většina z vás zná. Je to v dnešní době velmi známý způsob vydělávání peněz jedinců, a to ať už to jsou tvůrci na YouTube, tvůrci na Twitchi a tak dále. A pohlcuje to samozřejmě i různé tituly, které se tomu používají. Jako například, jak jsem říkala, Twitch, Instagram a tak dále. Druhý typ je community token, který samozřejmě zahrnuje i benefity toho prvního osobního tokenu, ale zároveň přidává další vrstvu. A to už jsou věci, které se dějí v rámci opravdu třeba velkých firm. Například velké brandy může používat community token proto, aby podchytili tu komunitu, ve které oni mají nějaký cíl, něco zajistit nebo něco vybudovat. S tím, že asi nejznámější je firma Socios, která vlastně, to je webová stránka, na které vy si v podstatě, je to webová stránka, na které vy si v podstatě můžete nakoupit různé věci, jako jsou fény a tak dále. A oni lidem, kteří tam nakupují, potom do peněženek posílají token Chili's. Tady tento token dává možnost tady těm držitelům to, že můžou určovat, pokud to jsou fanoušci sportovních klubů fotbalových, tak ji můžou určovat například, jak bude vypadat merch, nebo třeba dřívější možnost nakupu lístku na různé zápasy a tak dále. Takže community token se spadá spíš pro opravdu větší firmy, anebo pokud už třeba z toho osobního tokenu chcete přejít na komunitu a vytvoření DAO, tak tam už se počítá s community tokenem. To už není váš osobní, když už tam vážně nejste sami. V podstatě jste tam s větší skupinou lidí, kteří mají třeba jiné skilly, ale mají stejný zájem. Což v podstatě o tom community token je. Tak, ještě tam třetí typ social tokenu, který v podstatě jsou jakože platformy. Existují platformy, které vám zprostředkují úplně všechno. Není to o tom, že musíte jít vymintovat si ty tokeny sám, najít někoho, kdo vám udělá marketing. Tyto velké platformy, agregátoři, to dělají za vás. Jsou tokenové a netokenové. Tokenové jsou například Chili's nebo Rally, o kterých jsem mluvila teď, a netokenové například Roll. Kdyby tam přijdete, řeknete, já bych sem chtěla si udělat vlastní token, například token Malatín, vám zprostředkují nějakou etherovou peněženku, kam vám hodí 7 minut tokenu a vy v podstatě tady v tomto si potom můžete s nima pracovat, jak chcete. Existují samozřejmě i odvrácené strany, protože samozřejmě při všem je všechno dobrý a špatný. A u těch osobních tokenů tam vždycky musíte počítat s tím, že komunita po vás bude požadovat nějakou aktivitu, aby měli pocit, že někam patří. Zároveň u některých komunitních aktivit, a to možná někdy, kteří máte komunity, asi víte, že dojdete do stavu, kdy ano, samozřejmě rádi děláte věci pro komunitu zadarmo a tak dále, ale potom je náročné přijít do toho momentu, kdy si řeknete, tak a teďka bych chtěl třeba zaplatit fakturu. Což může být někdy u těch osobních tokenů problém. U komunitních tokenů samozřejmě vytvoření DAO není jednoduchý. Aby to DAO bylo samozřejmě škálovatelný, aby bylo udržitelný, tak tam je dost práce. Zatím minimálně vytvoření toho smart kontraktu, vytvoření nějakého treasury, což je pokladna DAO, a obecně přechod mezi personal tokenem, kdyby si vlastně přišíte jakoby svoje věci, do toho community tokenu, tak to samozřejmě není jednoduché, poněvadž tam už řešíte různé věci, jak to funguje v rámci té komunity, jak to funguje v rámci brandu, aby to mělo největší utilitu a tak dále. Takže je to práce, která není vůbec jednoduchá. A social platforms, to jsou agregátoři, kdy vlastně vy sice si ušetříte nějaký čas, nějakou práci, ale mají samozřejmě nějaké podmínky, které vy musíte samozřejmě splňovat. Není to úplně pro všechny jakože příjemné poslouchat, co jim někdo říká, že mají třeba používat tokeny tak, vystavovat na různých místech a tak dále.
a zároveň pokud jste nějaký jedinec, který třeba chcete jít svou vlastní cestou, tak asi nemáte úplně prostor, jakoby nemáte možnost se propagovat tak dobře jako ty agregované tokeny, protože oni samozřejmě mají svůj systém marketingu, svoje týmy, které pomáhají tady těmto tokenům, aby se někam posunuli, takže úplně moc nemají šanci ty menší držitele, menší jakoby vydavatele těch tokenů, aby se někam posunuli. Tak, nějaké otázky, já vydechnu. Trema pracuje. Možná budeš tady zmiňovat nějaké příklady později. Teď jdu na to. Já jsem si právě říkala, aby to dávalo nějaký smysl, poněvadž samozřejmě člověk se tam snaží nahustit úplně co nejvíce věcí, tak je potřeba dát nějaký příklad. A teďka budu dávat dva. Jeden bude real use case a druhý bude smyšlený, ale jakoby ty cesty buď od NFT do social token a od social token do NFT. Tak. Teďka začíná ten salát. Nevím, jestli někomu něco říká rak, ale tak je známý DJ. On v podstatě mixuje hudbu a je tak dobrý, že získal i ocenění Grammy za nahrávku roce 2019. S tím, že už od roku 2018 nějak pohrával s myšlenkou, že se mu líbí vůbec decentralizace, že se mu líbí kryptoměny, blockchain, tak udělal speciální projekt, a to je vyloženě prvotina social tokenu. Že měl speciální projekt, kdy bylo 100 NFTček, které se nazývaly tape, a tyto NFTčka, když si je vymintoval, tak mohl dostat ještě takovou tu klasickou kazetu, jak jsme kdysi byli mladší nebo děti, tak se ještě prohrávaly takové ty klasické kazety. Na těch kazetách bylo právě natočené to celé Albo Boy. Ti, co drželi tady tyto tokeny, právě dostali i do svých voletek REC tokeny, a zároveň jeho další podporovatelé, kteří byli lidi, kteří podporovali na Patreonu, což je Patreon platforma, kde určití umělci vydávají samozřejmě svoje nějaké obsahy, ať už to jsou nějaké videa, ať už to jsou prostě nějaké články a tak dále. S tím, že jasně, on to měl zase nějak odlevlovaný, že určitý počet tokenů ukazoval nějakou utilitu. Což znamená, že například pokud jsem já měla 10 tokenů, tak jsem měla nárok třeba na newsletter. Pokud mě třeba měl v državě 50 tokenů, tak například mohl mít být na soukromém Discordu, nebo třeba se potkat tady s tímto umělcem. Ty social tokeny, nevím, jestli jsem to úplně řekla na začátku, ale ono to není o tom, že vydáte social tokeny a jakoby oni jsou všichni úplně stejný. Je to ERC20, ale podle počtu tokenů, které vy vydáte, tím se určují ty utility a určují si různé skupiny. Takže tímto REC vlastně chtěl jakoby vrátit té komunitě to, co oni mu dali, poněvadž díky nim vlastně vyhrál to Emmy a díky nim vlastně se stal slavným. Takže samozřejmě, jestli se podíváte třeba na jeho webové stránky, tak má nádhernou NFT kolekci a tady díky tomuto tokenu, držitel tohoto tokenu, si mohli jít na jeho stránky a mohli vidět ty NFTčka dřív a mohli si je koupit. Mně se hrozně líbí, co k tomu řekl REC. A to je to, že REC je token postavený na Ethereum, který chci dát fanouškům podporující projekt REC a kteří chtějí jej budovat vedle mě. Odměnou mým největším fanouškům může být vytvoření komunity, kde tokeny odemykají přístup k různým výhodám a exkluzivnímu obsahu. Krypto umožňuje komunitám zachytit hodnotu, kterou vytvářejí, namísto zpeněžení již existujících platformami, a REC je aktivní experiment, který těmto aktivitami posouvá hranice. Ono, když se podíváme zpátky, tak někomu to přijde jako málo, poněvadž si myslím, že dneska už se musí ty komunity předhánět, jak co všechno můžu dát svým fanouškům a tak dále, ale na tu dobu 2018-2019 to bylo velký, mít soukromý Discord, potkat se svou hvězdou, mít třeba lístky na nějaký koncert, tokenizace Twitter účtu, většina z nás, kteří znají Twitch, tak víte, jak to je, subscribers, donations a tak dále, a hodně tě to tráví celkem dost času a představa, že tím, že se díváte a jste věrný fanoušek, můžete to mít nějaké peníze, tak to si myslím, že byl jakoby velký přínos v rámci propagace social tokenu a že díky
jakoby jedné věci, kterou vy máte ve své jakoby virtuální peněžence, můžete dostat hodně benefitu. Tak, toto bylo Greg. Ježišmarja. Já se omlouvám, jak to vypadá. Ono tady vypadá trošku jinak. Jo, takže tam byly takové hezké sloupečky. No, nevadí, takže představte mi ze sloupečky. Pro příště vím. Opravím další prezentaci, kterou mám zítra. Tak, vybrala jsem si tento příběh, protože on v podstatě jeden z prvotních videí, kdy já jsem v podstatě se nějak jako dal do toho NFT světa, byl díky hokejovým kartičkám a to, že jsou NFT collectibles a hokejovým kartičkám tak nějak rozumím a myslím si, že jsem to mohla postavit celkem hezký příběh, který vám teďka řeknu o Ludvíkovi. Tak, Ludvík je v podstatě nejen velký fanoušek, ale vyloženě rozumí hokejovým kartičkám. Je to člověk, který se tomu věnuje každý den, který vyloženě zná ty platformy, na kterých se on má vůbec se s nimi s těma potkávat, ví, koho se zeptá, zná tu kvalitu. Ví, co to znamená, když je něco gradované, co to znamená hard signet, co to znamená, když jsou nějaké peče. Toto jsou pro něho úplně jakoby daily bread and butter, v podstatě, co on takhle řeší. A říkal si, že vidí ten potenciál, že hokejové kartičky nebo obecně sportovní kartičky začínají být populární, populárnější víc a víc. Viděl to nejenom na tom, že jakoby ten půl těch kartiček se rozšiřuje, ale i cena těch kartiček se zvyšuje. A samozřejmě, že jak má nějaké znalosti, tak si říká, že by se mohl družit s těmito lidmi, anebo ve stejný moment, že by mohl třeba rozdávat rady, poněvadž věděl, že tomu rozumí. A lidi z něm už chodili s tím, že chtějí poradit, jakou kartičku si mají koupit a tak dále. Tak ho napadlo, že vytvořil nějakou komunitu, nějaký místo, kde by ti uživatelé mohli jakoby přijít, poptat se, aby to bylo označeno třeba nějakým jedným místem. Tak se rozhodl, že udělá social token, který bude ukazovat to, že já jsem člověk, který vám tady poradí, který vám pomůže například s nalezením ideální kartičky nebo s pochopením, co vy vlastně máte doma. Rozhodl se, že asi jedna z nejdůležitějších věcí na hokejové kartičce nebo na sportovní kartičce je, když má takzvaný hard signet, což znamená, že ta kartička je podepsána vyloženě tím autorem nebo tím sportovcem. Tak se rozhodl, že udělá, vymentuje na sol.com asi 10 milionů tokenů a bude to rozdávat mezi své fanoušky a mezi nejznámější sběratele, o kterých ví, že jim může věřit. Benefity tady tohoto byly například, přesně nad tím zamyslel, co by asi jim tak mohlo dát, kromě toho, že jim poradí, tak si řekl, že by to mohlo být například to, že buď se s nima potká, že jim řekne, toto si kupuj, toto si nekupuj, hele, já jsem se podíval tady na tu stránku. Také navolal různé burzy, kde si můžete ty hokejové kartičky koupit a udělal například různé aktivity sám, nebo v rámci těch burz, kde se mohli potkávat lidi tady s tímto člověkem. Zároveň jsou i světové burzy, tak by mohl zajistit i levnější vstup na tyto aktivity. V neposlední řadě, což patří takový tradičně jako social token benefit, jsou newslettery. Takže v podstatě každý měsíc bude poslat newslettery o různých kartičkách, co všechno se mohlo najít na internetu a tak dále, kde se dají nejlépe sehnat. A samozřejmě i příběhy různých držitelů těch kartiček. Příběhy nejlepších sběratelů a tak dále. S tím, že jak to šlo dál, tak samozřejmě se zvětšovalo to povědomí o tom hard signet tokenu a říkali si, no, co kdybychom třeba to udělali tak, že to vlastně není jenom o tom hokeji, poněvadž sportovní kartičky jsou všude a začínal potkávat zajímavé lidi i v rámci jiných sportovních kartiček, například basketbalových, fotbalových, baseballových. Tak si řekl, ať to není fakt jenom o mně nebo jakoby o tom, co já dělám, uděláme k tomu nějakou větší komunitu. Pojďme se potkávat všichni, určovat si, kam, jakým směrem by se mohly ty kartičky vůbec směřovat, co by nám mohly dávat a jak udržovat tu kvalitu, anebo abychom viděli třeba, kdy budou nějaké release zajímavých kartiček. Tak se rozhodli spolu s komunitou, kterou si kolem sebe vytvořil, že udělají DAO. Samozřejmě DAO není úplně jednoduchá záležitost. Co udělali, tak samozřejmě si udělali k tomu smart contract, a řekli si, že by k tomu potřebovali asi nějakou pokladnu.
nějaké věci, nějaký backup tady tohoto DAO. A napadla jedna věc, že asi jako všude existují zajímavé sportovní kartičky. A to nemusí být vyloženě hokejová kartička, ale jsou kartičky, které jsou úplně unikátní. Tak je napadlo, že by kontaktovali vydavatele těch kartiček, že by kontaktovali samozřejmě člověka, který drží tu kartičku, možná i toho sportovce, a udělali by z toho sérii NFTček, které by mohly, by byl fractionalized NFT, což v podstatě znamená, vy máte NFTčko a vy si můžete koupit kousek toho NFT a i k tomu máte nějaký royalties. Což se samozřejmě, v ideálním světě, což se stalo, takže měli sérii 10 úžasných hokejových kartiček, které měly samozřejmě fractionalized a veškerý výtěžek z toho potom šel na sponsoring v rámci různých dětských klubů, v rámci vzdělávání, v rámci sportu, poněvadž chtěli vrátit té společnosti to, co se oni dozvěděli v rámci studování těch kartiček a tak dále. Tak. Závěrem k social tokenu. 100% to je asi všechno, to uslyšíte dneska asi 100krát možná. Do your own research. Pokud třeba chcete podpořit nějakého umělce, nebo sami byste chtěli si vytvořit social token, je určitě důležité si říct proč. Jestli to má pro vás nějaký význam, jestli máte třeba pocit, nějaký hype, jak se třeba stává s NFTčkami, které jsou vyloženě nějaký blast, a potom lidi nad tím zaplačují. Takže samozřejmě proč jsou důležité social tokeny nebo osobní tokeny. Je pravdou, že pokud byste třeba narazili na nějakého oblíbeného autora, on vám vydává nějaké social tokeny. A jak jsme si řekli na začátku, ten člověk musí té komunitě věřit a musí tam dávat nějakou vizi, nějaké cíle. Takže co se potom stane, pokud se dostanete nebo si nakoupíte, protože můžete nějakým způsobem monetizovat sociální tokeny, co se stane, když to člověk přestane bavit. Prostě zavře krám. To je taky důležitá informace, že vydávání kontentu do komunity je náročné a někdy prostě někomu můžou dojít nápady. Škálovatelnost sociálních tokenů je omezena. Sociální token jako takový je pořád novinka. V podstatě asi já třeba jsem se o něm dozvěděla loňský rok. AREC byl vyloženě unikátní případ, poněvadž ono ty agregátory taky potřebují mít lepší zabezpečení. Podívejte se třeba na případ rally.com, co se stalo. Ale jsou tokeny, které se dá monetizovat. Například takový Whale, ten už vyloženě na Uniswapu a je v Liquidity Pools, takže DeFi. Zároveň úplně stejně na tom Friends with Benefits, což je DAO, který združuje v podstatě jedince z různých odvětví, ať už to jsou třeba ekonomové, strategové, právníci. A oni se snaží popularizovat a lidi vzdělávat o Web3 a blockchainu a jejich token je taky na Uniswapu Liquidity Pools. Co je určitě věc, která by se měla nějak řešit, což je regulace. A uvidíme, co teda do budoucna, ale asi klasicky se bude řešit, jako máte IRC20, kdy to někdy prostě budou mít nějakou regulaci, třeba teďka, jak má Kirill prezentaci nebo panelovku o Mika, tak tam to prostě bude tak, že nad tím přemýšlet, pokud byste chtěli monetizovat, tak to bude nějakým způsobem regulovaný. Ale zároveň si myslím, že social tokeny, pokud se podchytí dobře, tak by určitě mohly být důležitou součástí vašeho komunitního růstu, ať už například, že to máte jakoby spojený s NFTčkama, nebo jenom vy byste si chtěli budovat komunitu kolem sebe od základu, takový to věrné kolečko těch podporovatelů v rámci decentralizovaných aktivit nebo DAO. Jak jsem tam napsala, jsme v tom spolu.